Hráčem dnešního zápasu byl zvolen Martin Vítík. Martine, vynecháme takové ty obvyklé otázky, kolik vás premiérový gol v lize bude stát, to necháme na pokladníkovi. Předpokládám, že ke kase se už těšíte, ale zeptám se jinak, kdy naposledy jste dal gol po centru z rohu z malého vápna nohou? Nohou, tak naposledy v Bčku jsem, když jsem hrával minulý půlrok, tak jsem dával goly z dorážky nohou, asi 3, a teďka jsem vlastně čekal na první ligový gól a jsem moc šťastný, že už jsem ho konečně dal. Jaké máte úkoly při útočných standardkách? Máte spíš vybít ten zakončovatel, anebo řekněme, že máte takové ty úkoly, dejme tomu, že máte pomoci nějakou clonou? Tak někdy tam udělám prostor, jak se říká, takovou tu černou práci třeba pro Láďu Krejčího mladšího, a někdy zase on pro mě, ale určitě úkolem je rád gól. V dnešním zápase jste si hodně dovolil, z čeho to vaše sebevědomí dneska pramenilo? Tak věřím si teďka zápas od zápasu víc a víc a jsem hlavně rád, že můžu nabírat ty zkušenosti a pomáhat týmu, a hlavně jsem dneska šťastný, že jsme udrželi konečně nulu, protože to nám teďka taky chybělo. Dneska jste měli proti sobě postavou menšího hrotového útočníka Tomáše Ladru. Byla nějakým způsobem odlišná příprava i ve světle toho, že samozřejmě jste se připravovali na Evertona? Tak upřímně pro mě je horší, když hraju na hráče menšího vzrůstu, protože je pro mě třeba problém se do něj zapřít a je to pro mě těžší, ale myslím, že jsem se s tím popasoval, ale ke konci utkání to nebylo nic jednoduchého vzadu. Vypadáte, že s Davidem Hanskem vám to 100% sedí. Je to zatím pro vás nejlepší stoper? Tak to bych takhle nechtěl hodnotit. Myslím si, že nám to teďka spolu vyhovuje a dokážeme si vyhovit, hodně se o tom bavíme. Jsme k sobě i kritičtí, řekneme si prostě, jak to je, a mě se s ním hraje dobře.